Ačkoliv ještě nenasněžilo tradiční svatomartinský průvodci, Jihlavané nemohli nechat ujít. Slavnostní program zahájila žonglérská show a hudební vystoupení. Samotný průvod pak vyrazil od brány Matky Boží v 17 hodin. Po jeho příchodu na náměstí následoval velkolepý ohňostroj a koncert Vlasty Redla s kapelou. Záchranáře do Pelhřimova přilákal již 11. pelhřimovský podvečer. Dvoudenní konferenci v kulturním domě Máj pořádá zdravotnická záchranná služba kraje Vysočina a primář Jihlavské záchranky Tomáš Vaňatka. Zatímco ve čtvrtek byl například hned první z přednáškových bloků věnován resuscitaci, v pátek se budou záchranáři zamýšlet nad otázkou etiky či kulturních kompetencí zdravotníků v péči o muslimské pacienty. Přímý přenos z konference můžete ve čtvrtek a v pátek sledovat na zpravodajském webu iVysočina.cz. Krajské zastupitelstvo schválilo podporu ve výši 1,3 milionu korun na další celoroční činnost stanice Pavlov, která pečuje o handicapované živočichy. Podle zastupitelů je existence a činnost stanice potřebná a nezbytná. To ostatně potvrdila i veřejnost, která stanici vyjádřila podporu v hlasování Váš názor, prostřednictvím kterého pomáhali lidé sestavit krajský rozpočet. Rekonstrukci napoleonské bitvy z roku 1805 zažili lidé ve Štokách 210. výročí této události. Akci organizovala asociace 8. historického pluku francouzské řadové pěchoty spolu s městem Jihlavou a městysem Štoky. V roce 1805 vypukla válka, v níž se střetly armády francouzského císařství a bavorského kurfiřství na jedné straně s armádami rakouského a pruského císařství, Velké Británie a Švédska na straně druhé. Bitva u Štok a Zvonějova probíhala paralelně s událostmi u Slavkova. Za obětí padl například zámek Karlův les. Třebíči lidé na veřejné debatě vybrali 10 nejpalčivějších problémů města. Každoročního fóra zdravého města se zúčastnilo více než 100 obyvatel Třebíče. Problémy mohli účastníci definovat například v oblastech podnikání a rozvoj města, životní prostředí a čistota ve městě, ale také třeba parkování. Do nového desatera problémů patří zavedení studentských slev v příspěvkových organizacích města, vznik nových průmyslových zón a například i chybějící komunitní centrum ve městě. Definované desatero bude město ověřovat u široké veřejnosti také anketou. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.